Za rok 20 zadlužení na jednoho obyvatele bylo 191 tisíc, asi 360, když si dobře pamatuju. Letos jsme se dozvěděli, že je to 306 tisíc. Za tuto vládu jsme zažili kumulativní inflaci přes 30% už od roku 20. Zdanění. Živnostníci, firmy, zaměstnanci, všichni nahoru. Stát z toho má příjmy, mluvil se o těch 10 miliardách už jenom za letošek z těch zaměstnanců, ale konsolidace slibovaná procento ročně nikde, maximálně 0,37. Výdaje na nesprávných místech, šetření na nesprávných místech. Co by tak mohlo pomoci této vládě? Možná, kdyby přišla upřímně, řekla ano, my jsme porušili sliby. Přiznáváme, zkazili, přiznáváme, ale teď předkládáme plán konkrétní, kdy už to teda napravíme s přiznáním těch chyb, ale my pořád vidíme, kromě morální hysterie, ta je lemovaná lakováním na růžovo. Ano, možná teď se pár procentiček zlepšilo, ale proč? Protože jdeme z nižší základny ohromného propadu hospodářského za tuto vládu.